chceš míčky? Vedle mě už stojí šťastný Tomáš Berdych bezprostředně po vítězném zápase nad Beckerem. Podle konečného výsledku to vypadá na jednoznačný zápas. Tomáši, je to tak? Tak, mohli jste ostatně vidět, že jsem to měl pevně v rukách. Myslím, že jsem hrál dobře. A co k tomu víc říct, no, když mě to takhle vydrží, tak budu spokojený. Ve třetím kole vás čeká Južný nebo Zverev. Komu budete fandit, tedy koho byste si přál za svého soupeře? No tak tam už přituhuje, tady mladý Němec jakože ještě nedosahuje kvalit Borise, je to ještě takový Benjamínek, ale myslím, že jakoby Zverev, Južný, no já bych asi šel do toho Zvereva, tam mám zatím dobrou bilanci, 3 vítězný mače ještě mě nedal ten mladíček, tak věřím si na něj, byť jakoby se zápas od zápasu zlepšuje. Tomáši, děkuji vám za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Děkuji, budu ho potřebovat.